Tak super, tak jdeme na to. Tak, já vás všechny srdečně zdravím na webináři, kde se s vámi podělím o doporučení produktů na domácí péči a získáte ode mě osobní tipy. Ten slajdík přeskočíme díky technickým problémům, které jsme na začátku měli, tak nemusíte mi psát, z jakého města se připojujete. A já se vám tedy chci představit. Moje jméno je Klára Svobodová Kubánková, jsem provozovatelkou partnerského salonu Larens v České republice a jsem zároveň školitelkou profesionálních kosmetiček, pořádám také workshopy a kurzy ličení. V rámci své praxe jsem měla možnost podrobně se seznámit s produkty Larens, které doporučuji pro jejich výjimečnou kvalitu a efektivitu v péči o pleť. Dnes se s vámi chci podělit o své zkušenosti a doporučím vám, jak využít produkty Larens Profession pro dosažení těch nejlepších výsledků v domácí péči. Nejprve se s vámi podělím o to, jak mi Value změnilo život. Od dětství jsem trpěla na atopický ekzém, který se mi dělal v pozdějším věku i na obličeji, dělal mi velké potíže, moje pokožka byla neustále suchá, svědila mě, byla začervenalá. No, poslyšte sami, můžete se podívat na mou první fotografii. A protože nejhorší to bylo právě v dospělosti, kdy se mi ekzém objevil na obličeji, což mi značně ovlivnilo moje sebevědomí. V té době jsem vyzkoušela všechny možné masti, krémy a léčby, ale nic nezabíralo. Až nakonec přišly na řadu kortikoidní injekce, které mi sice pomohly, přinesly mi úlevu, ale zároveň jsem věděla, že to není řešení trvalé. V srpnu roku 2020 jsem poprvé narazila na produkty Value Larens a v té době jsem si udělala svou první objednávku. Musím říct, že jsem byla úplně nadšená z výsledků, protože produkty mi skutečně pomohly a to nejenom zlepšit stav té pokožky, ale bylo to na mě hodně vidět. V roce 2021 jsem se díky této zkušenosti přihlásila na kosmetický kurz, kde jsem získala nejen odborné znalosti o pleti, ale začala jsem díky tomu také podnikat v tomto oboru. V září 2021 jsem otevřela vlastní kosmetický salon, kde jsem samozřejmě začala používat produkty prémiové řady Larens. A v roce 2022 byl pro mě významným krokem, protože jsem se stala prvním VIP partnerským salonem v České republice a v takovou chvíli jsem se ještě víc propojila s touto úžasnou značkou. V roce 2023 jsem se rozhodla svou kariéru ještě trošičku posunout a stala jsem se školitelkou profesionálních kosmetiček. Chtěla jsem své zkušenosti předávat dál. Tato nová role mi přinesla nejen spoustu zkušeností, ale také možnost inspirovat a vzdělávat další odborníky v oblasti kosmetiky. A teď jako lídr týmu se mohu podělit o svou cestu a zkušenosti s ostatními a pomoci tak dalším lidem najít svou cestu k lepší pleti, lepšímu sebevědomí a v neposlední řadě nabídnout úspěšné podnikání skrze krásu. Tady na těchto fotografiích můžete vidět, s čím vším dokáže Larens pomáhat. To jsou všechno mé klientky. Larens pomáhá nejen od pigmentových skvrn, ale také od akné a různých forem kožních problematik na pleti. A já pomáhám velmi ráda právě učím tu péči o pleť doma a doporučuji produkty nejenom pro zdraví, ale také o kráse nebo na krásu a v neposlední řadě mohu nabídnout opravdu úspěšné podnikání skrze právě krásu. Pojďme si nejprve říct trošičku kosmetička versus domácí péče, protože mnoho lidí si myslí, že návštěva kosmetičky je klíčem ke krásné pleti, ale ve skutečnosti však kosmetička ovlivní jen malý procento to, jak vaše pleť vypadá. To, co dělá rozdíl, je pravidelná domácí péče a i když ošetření od odborníka je samozřejmě užitečné, většinu péče musí každý zvládnout sám doma. A právě správná péče je základem pro dlouhodobě krásnou a zdravou pleť.
Seznamme se trošičku s Larenz, když vím, že vy všichni už zkušenosti jistě máte. Larenz je značka, která se zaměřuje na vlastní výrobu vysoce kvalitní kosmetiky, jež má za cíl zlepšit zdraví a vzhled pleti. Využívá pokročilých technologií a vědeckých výzkumů, aby zajistila viditelné výsledky. Produkty Larenz jsou efektivní a vhodné pro všechny typy pleti. Obsahují vysoce aktivní ingredience, které zajišťují dlouhodobé zlepšení vzhledu pleti. A teď si pojďme říct něco o rozdílu mezi kosmetikou a kosmeceutikou. Kosmetika se zaměřuje především na zlepšení vnějšího vzhledu pleti. Například tam můžeme zvýšit hydrataci nebo můžeme díky kosmetice chránit před vnějšími vlivy. Většinou používá běžné ingredience, které působí na povrchu pleti. Na druhou stranu kosmeceutika spojuje vlastnosti kosmetiky a farmaceutických produktů. Její aktivní složky pronikají do hlubokých vrstev pokožce a ovlivňují její strukturu a funkci, což vede k dlouhodobému zlepšení pleti. Mezi hlavní složky řadíme dvě naše aktivní látky. Jeden z nich je biopeptidový komplex. Je to takzvaný rybí biopeptidový komplex, který je klíčovou složkou v našich produktech značky Larenz. Je to unikátní komplex, který obsahuje přírodní peptidy, které se získávají z rybích bílkovin, mají vysokou biologickou dostupnost, to znamená, že se snadno dostanou do hlubších vrstev v pleti a aktivně působí na buněčné úrovni. Podporují regeneraci pleti, zpevňují, zlepšují její strukturu a navíc dlouhodobě hydratují a vyživují pleť, což vede k jejímu zdravému a mladistvému vzhledu. Klinické studie prokazují, že tento komplex zlepšuje elasticitu pleti a redukuje jemné vrásky. Tak druhou hlavní aktivní složkou je tzv. Lipozomál kolagen. Lipozomální kolagen je speciální forma našeho biopeptidového komplexu, který je navíc obalený v lipozomech, což jsou takové malé tukové kapsle. Tento způsob obalení zajišťuje vysokou absorpci a účinnost, takže se kolagen dostane do těch hlubokých vrstev pleti, kde působí nejlépe a pomáhá tam zpevnit pokožku, zvyšuje její pružnost, redukuje jemné vrásky a lipozomální kolagen také chrání pleť před stárnutím tím, že podporuje její regeneraci. Pravidelný příjem nebo aplikace přináší dlouhodobé zlepšení vzhledu pleti a je to skutečně na první pohled viditelné. My máme takzvané 3 druhy peptidů v biopeptidovém komplexu, což jsou transportní, signální a uvolňující peptidy. Transportní peptidy hrajou klíčovou roli při dopravení těch aktivních látek, jako jsou vitamíny, antioxidanty a tak dále, do hlubších vrstev pokožce. Můžeme si je představit jako jakési takové nosiče, které najdou poškozené buňky a dodají jim vše potřebné pro regeneraci. Signální peptidy stimulují buněčné procesy v pokožce, podporují tu tvorbu toho kolagenu a elastinu, což přispívá samozřejmě k pevnosti pleti. A tento proces vede k redukování vrásek a celkovému zlepšení vzhledu pokožky. Ty uvolňující peptidy pak pomáhají zmírnit napětí v pleti tím, že uvolňují svaly, které mohou způsobovat vrásky a výsledkem je hladší pleť s takovým pocitem nebo efektem, jako je botox, a to teda bez nějakých injekcí. Mezi nejdůležitější a nejprodávanější produkty řadím určitě Peptide Basic Beauty Set, což je sada, která je řešením pro komplexní péči o pleť. Nabízí to za prvý výhodnou cenu, obsahuje to brožuru s přesným návodem, jak produkty správně a jednotlivě používat. A tato sada je vhodná nejenom pro všechny typy pleti a poskytuje okamžité výsledky, pomáhá znormalizovat pleť, aktivuje tvorbu kolagenu a hlavně učí, jak správně o pleť máte pečovat. Už po velmi krátkém používání každá klientka zaznamená zpevnění pleti a zlepšení její struktury. Já teda tyhle produkty z té sady
Doplňuji ještě, pokud se klientka líčí, o micellar lotion. Micellar lotion je obdoba micelární vody, má přírodní zdravé složení, má bezpečný konzervanty. Mimochodem všechny konzervanty, které se v Larens nachází, jsou takzvané Pentyol Eco, což jsou konzervanty zcela bezpečné, které nespůsobují žádné alergie. Jinak micelárka rozpouští líčidla, má za úkol rozpustit řasenku, rytinku, make-up a skvělé na ní je, že nedráždí oči. Takže micelárku určitě zahrnu, pokud se klientka líčí. Pokud má klientka velmi suchou pleť nebo pleť už stárnoucí, doporučuji tam ještě takzvaný Repair Milk. Repair Milk je mlíčko, které navrátí přirozené promaštění pleti, hloubkově regeneruje pokožku už vlastně při tom odlíčení, jemně a šetrně ji dočistí a už obsahuje lipozomální kolagen, takže bude opravdu regenerovat v těch hlubokých vrstvách. No, pojďme si v krátkosti říct, jak tyto produkty používat doma. V první řadě je potřeba pleť tedy důkladně odlíčit, pokud se líčíme. Na to je nejvhodnější micellar lotion, je to opravdu skvělý pomocník na odstranění make-upu, nečistot z pleti a to bez potřeby nějakého drsného tření. S jeho jemnou formulí je pleť důkladně vyčištěná, aniž by se vysušila nebo by se jakkoliv podráždila. Tento produkt je ideální opravdu pro všechny typy pleti, včetně té citlivé i pro lidi, kteří mají citlivé oči. V druhém kroku vždy doporučuji udělat důkladné odmaštění. My jsme si říkali, že jdeme s našimi produkty do hlubokých vrstev v pokožce a my bychom se tam nedostali jinak, než právě přes to důkladné odmaštění ty pleti, kde se vlastně odmastí i ty kožní pory, zbaví se kožního mazu a my se do hlubokých vrstev právě dostaneme s našima aktivníma látkama a k tomu nám slouží Peptide Face and Body Wash, což je čistící gel, který jemně odstraňuje přebytečný maz, nečistoty a zbytky všech produktů, které jsme si na pleť nanesli. Peptidy v něm obsažené pomáhají pleti zůstat zdravou a zajišťují taky to, že se zbytečně nevysušuje. V dalším kroku doporučuji, pokud máme suchou pleť stárnoucí, tak doporučuji určitě tam navrátit promaštění té pleti a to pomocí Repair Milku. Repair Milk je produkt, který jsme si představili na předchozím slajdu. Ten nám navrátí přirozenou vlhkost, zpevní ochrannou bariéru pleti a tento krok je opravdu nezbytný pro přirozenou rovnováhu pokožky, počištění, pokud tedy máme tu suchou pleť nebo silně dehydratovanou. V dalším kroku, a na to prosím nikdy nezapomínejte, je vždycky narovnat správné pH a to narovnáte pomocí Repair Toneru nebo pomocí Face Toneru. Face Toner je opravdu důležitý pro to, aby se udrželo optimální pH pokožky, sklidňuje tu pokožku a připravuje na další aplikaci produktů. My použijeme v dalším kroku biopeptidové sérum ve spreji, které nám okamžitě udělá na pleti hydrataci, vyživí, protože kromě biopeptidového komplexu obsahuje hydromanin, biotin, nanočástice koloidního stříbra a tento produkt je takový multifunkční, můžete ho použít na vlasy, na pokožku obličeje, když se sluníte, těch možností používání je opravdu mnoho. Pleť opravdu poskytuje intenzivní výživu a zajišťuje dlouhodobou vlhkost. Dá se tento produkt použít dokonce i třeba na osvěžení i během dne. V dalším kroku doporučuji nanést sérum do očních vrásek tím, že vlastně roztáhnete tu kožní řasu a vklepete to oční sérum a na závěr dáte hydrobalanční nebo hydroface cream, který vám tu pokožku uzavře. Ale aby to nezůstalo jenom u toho, kdy jsme si představili produkty, které bychom měli používat pořídit se jako první, tak se pojďme v rychlosti i podívat na to, jaká je navazující denní péče. A to jsou tyto produkty. My jsme si ty první 5 produktů už představili, což je micelárka na odlíčení, kolagenovou peptidový Face and Body Wash na odmaštění
promaštění pleti, repair milk pro navrácení toho promaštění a navíc vlastně už tam probíhá ta regenerace na základě toho lipozomálního kolagenu. Pak se tedy pleť stonizuje, přestříká se biopeptidovým sérem, které vám navrátí přirozenou hydrataci a v dalším kroku doporučuji na začátku používat face gel. Je to kolagenovo-peptidový gel, který je vlastně úplně jako, můžeme říct, z domácí řady nejsilnějším kolagenovým gelem. Doporučuji, abyste si ho nechávali v ledničce, protože jeho teplota by neměla přesáhnout 25 stupňů. A kolagenový gel je skvělý, protože on nám vypne tu pleť, nanáší se, že se potře pleť a potom ideálně zatlačovat do hlubokých vrstev takovým jemným zatlačováním a na závěr dáme hydrobalanční krém. Tohle vám bude na začátku bohatě stačit a v dalším kroku si můžete dopřát třeba neuropeptidové sérum na mimické vrásky. Určitě nezapomínat na doplňky stravy, jako je Revicol, což jsou omega-3 mastné kyseliny, vitamin K2, MK7 a vitamin C. V neposlední řadě samozřejmě můžeme užívat i kolagen na vnitřní užívání. Tak a tady máme prostor pro dotazy. Myslím si, že by se Peťa mohla chtít na něco zeptat.